Kámo, to je prdel. Já teda taky. Člověk jsem se kouknul na tebe taky. Tyhle, tomu to zatáčí jak svině. Jedem? To je za náma, ale... Jeď? Dělejte boost, ty vole. Koňo, jedeš, jo? Ty mě to jede rychle jak svině. Hej, Koňo! Koňo, bacha, ty vole! Žiješ? Žiješ, kámo. Bacha, skateboard, bacha. Bacha, bacha, předjíždím tě. No píči. Tady bacha, bacha. Mě to tady vyhodilo z toho, ty vole. Koukám, no. Jak svině. A ztratil jsem kus GoPra. Nebo takhle, kus obalu. GoPro žije a natáčí ještě furt. Jo, tak aspoň tak. Ale... Kamo, to budou libový záběry. Čum zase. Bacha, bacha, tady na ten štěrk. Bacha! Jako já. Kámo, já skončil v píči, víš co? Ty vole, jsi rozsekal, jo? Já se rozsekal na tom štěrku, víš co? Jo, a to je sračka, ale. Kamo, ty si máš do sladu, tak. Ty vole. Prst mám v píči. Jako zlomený, jo? Nebo... Ne, zlomenej ne, ale jako... Ty jsi celý To si úplně děláš, blíž, kámo. Oh, kámo. Já se rozsekal na tom štěrku. Fuck ne. Ty vole. Shit. Ty jsi blázen. Kámo, čum na to úplně. Oh! No, Ty vole, kámo, celý to rameno. Neřeš to, jako nebolí to, víš co? tak Ne, pojď v pohodě. Nemám jen sluchátka, kluci? Hej, sluchátka.